Zdravíčko, v minulém díle jsem dělal díru do stropu v nedru. Díra se povedla, dá se říct, ale zjistil jsem, že metoda se stromem, ta funguje, tu jsme viděli, a metoda s postelí, která pak umožňuje dočistit tu díru do tvaru, jaký potřebuju, nefunguje tak úplně vždycky. Jsou tam některé kostky, které jsou prostě posteli odolné. Když se tam pokusím postel položit, tak mi to nedovolí. Přestože jako konfigurace je správná, je tam místo na tu postel, všecko dělám tak jako u jiné kostky, tak konkrétní jedna, dvě, tři kostky toho bedroku prostě odolávají a nedá se tam ta postel položit. Takže chtěl jsem díru 3x3, tak mám v zásadě díru 3x3, ale takovou roztřepenou, není úplně čistě 3x3. Ale tam se podíváme někdy příště, až si budu stavět mob trapku nedrovou, hlavně kvůli pigmenům, ze kterých padá zlato. A zlato lehce vyčerpal jsem ještě, ale jo, ještě mám na koleje napájené. A napájené koleje potřebuju proto, že rozhodl jsem se, že teda pořádně navážu na tu vesnici, kde mám golemy a kde vlastně vzniká železo, odkud beru železo, farma na železo a farma na vesničany. Vesničany si přivezu sem a železo si přivezu sem. Vyšlo to tak, že když kopete odsud furt rovně, tak se dokopete do té vesnice. Takže jsem tady vykopal jsem tunel a vybavil ho kolejemi. Tunel vede až do vesnice, jinak tady fakt vede do mého druhého patra, kde mám takové ty přebytkové bedny a tady mám, tady v ústí nahoře ta farma na obilí, tak tady to vede. Takže jsem kopal. Není to, je to asi 300 bloků daleko. Nebyla to žádná hruza vykopat. Oj, tady jsou různé místa, kde jsem vykopával uhlí asi, nebo co jsem tam našel. Tady už je slyšet zombík, protože tady někde jsou nějaké jeskyně. A tady, do kterých bychom se pak případně mohli podívat, když bude čas. Trošku zaproskoumat, zatím jsem se tam moc nedíval. Tady myslím taky něco je docela dolů, hlubokého. A já teda budu chtít si udělat automatickou kyvadlovou dopravu toho železa. Tak, tady jsme u... Tady umírají golemové a tady je jejich... Teď tu teče voda a nic neslyšíte asi. Zkusíme tomu ubrat. Nevím čeho. Co je hudba, dáme to takhle. Vidíme. Jo, to je asi lepší. Takže tady z této bedny v podstatě budu chtít odvážet, aby jezdil vozík pořád tam a zpátky. A tady vždycky nabral z té bedny to, co se tu urodilo zatím a odvezl to tam a tam to vyložil do nějaké zase jiné bedny. Tady mám už kousek trasy, tady jsou vesničané. Měl jsem obavy, jestli tu ještě budou, ale pořád tu jsou, úspěšně to funguje. Těmi jejich různými lepšími obchody, takže ty si chci postupně všechny odvést ve vozíčcích na základnu a tam pak s nimi obchodovat, takže tady je nějak budu nakládat na vozy. To bude další fáze. V první fázi jde jenom o ten rozvoz železa. Takže chci si udělat nejdřív výzkum, vyrobit si vozík s bednou. Je to tak jednoduše? Není co? Opačně, taky ne, jak se dělá bednovozík. To se musí udělat rovnou z vozíku, je teda strašná, aha. Takže co, takže si uděláme krafťák, já tu krafťák mám asi vlastně. A možná i nějaké bedny mi dochází. Tady totiž, píha, emeraldu spousta. Tady mám věci na obchodování s vesničany připravené.
A co tady? Jo, taky obchodnické věci, kůží, vidím, že mám spousty. Takže si vyrobím obyčejnou bednu, nikoliv nástražnou. Ta už snad půjde spojit s vozíkem, jo, takže nákladní vozík, tak. Já jsem si nevzal ani další věci, tak jenom teďka v této fázi potřebuju si vyzkoušet, v jakých rozestupech tam dát ty napájecí koleje, aby to ten vozík utáhlo. A udělám to ještě tak, že do toho vozíku nahážu nějaké věci, ať má, on se totiž chová jinak, když je plný a jinak, když je prázdný, co se týče dojezdu, kam až dojede. Takže do něj nahážu takové nějaké v podstatě zatím náhodné věci, co tu zrovna nepotřebuju, ať má něco v sobě. A jinak tady to jedna, na šířku jedna je málo, že jo, tady se stane, že když tu budu chtít jít tím tunelem a potkám v protisměru vozík, tak ho zastavím, protože se nemám jak vyhnout, takže to do budoucna budu chtít rozšířit ještě na asi na šířku 3 aspoň. A tady ty napájené koleje, oni by se dali, jak to je s tím vypínačem, když bych dal jsem si 12, jo, takhle by šli napájet. Akorát, že to je, ani se dají dát i na strop, jo. V ideálním případě tedy úplně ze spoda, aby to nezabíralo žádné místo, že by se, tam bude láva, že by se to vlastně vykopalo takhle. A teď by tam mělo svítit, jo, napájená kolej. No, asi to tak udělám, budu se snažit, teď mi spadl vozík z kolejí a teď ho tam nenasadím, protože, dobře, dobře, a vyšouknu aspoň ven, jo, to by asi šlo, ale teď ho nevezmu a když ho rozkopu, tak co, nepojedeš náhodou, nevíde to, nevíde, když ho teď rozkopu, tak z něj vypadnou všechny ty věci. A právě další golem, další železo, OK. Takže já bych zkusil rozestup, dáme třeba 15 řádově, nebo dáme rozestup nějaký, tak od oka. Řekněme, že bych dal další až tady. To bude pravděpodobně příliš daleko. Takhle vypínač zapnout. A zkusím tam dát kolej tak. A zkusím tam poslat vozejk. No se to zase rozpadne dokonce i zvlášť ta bedna, aha. To je zase ta nástražná. Tak, naházím tam, co se dá. Zkusíme do něj jemně šťouchnout. Tak, teď ho to urychlí. A jo, to v celku stačí. Kam až dojede? No vlastně se můžu podívat, že jo. Aha, tak to je velkoryse. Ale to je otázka, to je naložený vozík a ten myslím jede lépe než prázdný a on se bude vracet z druhé strany zase prázdný, takže bych to nepřeháněl. Zkusím tady dát další urychlovák. Tak všechny koleje urychlovací jsem osadil od oka, není to nějak rozpočítané ty vzdálenosti. A teď teda přijde velký test. Nejdřív to zkusíme s plným vozíkem a pak zpátky s prázdným, což vlastně odpovídá tomu, jak by to mělo jezdit potom ve skutečnosti. Ještě si udělám tlačítko, kterým to budu startovat. Tady dáme tlačítko. Jo, tady není pod tím ta správná kolej, že jo. Ještě. Tady dáme napájenou kolej. Tak. Takže znova vozík s bednou, je to ta správná, je. Dáme ho sem na zatím nezapojenou kolej. Naložím ho. Tak nějak, řekněme, že to všechno nebudu potřebovat. A jeď. Tak.
Vozík jede, úspěšně jede, paráda, jo, urychlen, zase urychlen, no jo, ještě to vyšlo, co tady, jo, opět mu to vyšlo, zase a je doma, myslím si. Jo. Tak a je tu, takže je to doma, v tomto směru OK. Teď si z něj vytáhnu všechny ty věci. Zkusíme to na lehko, už mám stejně hlad. Chramsty, chramsty, tak prázdný vozík, tak jeď, jeď po prázdnu, ukaž. No, to je vidět, že to je... To bude asi horší, to vidím, že to možná nevyjde. O, zatím to jde. Nebo je to opačně teda? Opravdu prázdný jede jednodušeji. Aha, tak jo, tak to asi opačně. Prázdný vozík je rychlejší. Jo, takže myslím, že to vyjde na obě strany úspěšně. Akorát jsem blbec to udělal opačně, když krafták tu je, nevím, jestli to vykraftím, nevykraftím, nemám věci na komparátor, abych si vyrobil věci pro to automatické nakládání a vykládání. Takže... Vozík zatím ještě rozfláknu, tohle všechno rozfláknu, protože já se potřebuji dostat pod tu bednu a z té bedny to budu vytahovat. A i ten hopr by to chtělo. Dobře, dobře. Takže já rozbiju bednu. Cekirku jsem si vyndal. Tuhle tu nechám a ten hopr bych rád otočil, aby směřoval taky do toho jednoho, abych to nakládal z jedné bedny. Ale mám pocit, že nad ním je voda, takže nevím, co se stane. No láva, ale ona drží na tabulkách. Aha, dobrý, tak to je v pohodě. A kde je? Jo, hopr je v hopru, že jo, a tím pádem v bedně. Není. Tu je. Takže tenhle hopr musí mířit do toho posledního hopru. Takhle, tak. Teď by to tím pádem všechno mělo jít do té bedny. A já potřebuju pod tu bednu další hopr, takže musím jít ještě hloub. A ten hopr bude právě na nakládat do vláčku. Ještě si to dám hlouběji, abych to měl pohodlně. Jo, a já hopr nemám vlastně. Musím si ho vyrobit. A železo naštěstí mám nějaké. Ještě si tady vezmu případně. A budu trošku běhat, ale to stejně ještě stejně nemám. Já potřebuju kvarc na výrobu komparátorů, protože pomocí nich budu zjišťovat, jestli už je hopr prázdný. Ale tak jo, vyrobím si hopr teda, když už tu jsem. Abych si to naznačil. Takže tam bude hopec. Opět pod bednou. Tak. A pod něj přijede vozík, takže to by mohlo být výškově nějak takto. A vozík pojede takhle, takhle. A tady bude kolej zase napájená, na které on zastaví. A ta kolej bude zhasla, dokud bude něco v hopru a v bedně, teď jsem v hopru tyhle ty věci z bedny a to můžu vyházet to železo asi. No to stejně vleze do toho hopru. A bude tu komparátor, který bude nějak zohledněn bla bla bla, aby až se to vlastně vyprázdní, tak se zase vozík rozjede. Kapacita bedny ve vozíku je normální truhla, tady je taky normální truhla, takže by nemělo, pokud bude jezdit kyvadlově a nedojde k tomu, že bude plná bedna plus ještě hopr. Tím pádem tam bude víc věcí, než se do vozíku vejde, protože já budu detekovat, že je hopr prázdný, aby mohl vozík odjet. Tudíž kdyby tu bylo plná bedna nevadí, protože vozík má taky bednu, takže plná bedna se vejde do plné bedny vozíku akorát. A když bude plná bedna a kousek, tak v tom hopru vždycky asi něco zůstane a tím pádem nikdy by ten vozík už pak neodjel. Ovšem, aby se tahle bedna zaplnila celá železem z golemu, to by ten vozík musel nejezdit hodně dlouho. Takže toho se nějak extra nebojím. A navíc
to se dá opravit, když tu přijde člověk, tak to může ručně zase odšťouchnout. Tak, takže zpátky na základnu a připravit si věci na redstoneové zapojování. Pozbíral jsem si, doufám, všechny věci, co budu potřebovat. A když už mám tu trasu, tak bych se mohl svést. Akorát nedosáhnu na tlačítko, takže tu dám další tlačítko zhora. Verze 1.8 už umí ze všech stran. A jedem, haha. No, moc to nejede. Aspoň si to prohlídnu očima strojvůdce. Pěkně, pěkně, jedem. Jo, a je to rychle, už jsem tady. Tak. Paráda. Tak jo. Takže, jak to uděláme? Vzal jsem si krafťák, dám si ho sem, vyrobím si nějaké komparátory. No, to budu potřebovat nějaké redstone torčky. A hladký kámen. Tak. Ne. Tak, jo. Ruditový porovnávač, ježiš. Tak a dáme tady blbě otočen. Dám ho teda nějak, ale sem. Tak. A teď svítí, protože v komparátoru, teda v hopru něco je. Další golem nám umírá, já stáhnu zvuk úplně na tu konstrukci. Chci se podívat, jak tu přibyde železo. Jenom tady blikne asi, projde do hopru. Nic? Že by? Dobře, mám to nasměrované správně, jo, mělo by to. OK. Nějaké železo tu je. Co jsem to chtěl? Jo, vypnout zvuk. Tak. A je klid. Haha. A teď si tu... a zapnu si zvuk aspoň bloky nebo něco. Tak to ještě vyladím jinak. Ať ten zvuk přece jenom trošku je. To je divné, když není slyšet to kopání. Takže dáme hlasitost sice na full, ale... moby vypnem, prostředí vypnem, i přátelské necháme bloky akorát. Hráči počasí. Jo, ještě je ta voda a ještě tam cvakají. Vodu asi nevypnu, co? To asi nebude počasí, ani hudební blok. Tak zbylo, když dáme takhle. No, tak jsem si moc nepomohl. Aspoň trošku, nějaké zvuky tady jsou teď. Ale kopání teda, bohužel. A ještě mi napadlo. Jo, hráče mám a okolní mám, takže to si myslím, když dáme bloky. Jo, tak to bude dělat tu vodu. Tak to necháme takhle. Takže, pokud v hopru je něco, tak ten komparátor vysílá signál. Ten signál, v případě, že je opravdu jenom jedna věc, tak ten signál je silný jenom jedna, takže by nikam moc daleko nedorazil. Takže bych to udělal tak, že já tím signálem napojím kostku, tím přestane tahle kostka napájenou. A když použiju repeater, tak z ní můžu dostat ten signál teda už plně silný. Tak. A teď jde jenom o to, tento signál zinvertovat. A to zase uděláme takhle asi, ještě by to šlo jinak zinvertovat a poslat zpátky do té koleje, aby vlastně ta kolej byla, když v hopru něco je, tak bude zhasnutá, jakmile v hopru nic není, čímž pádem zhasne repeater, teda komparátor a všechny, čili ten řetězec, tak díky tomu, že to bude znegované, tak se zase někde rožne aktivně, torčka, plantám to a rožne se, rožnou se ty koleje a vozík vyjede, jakmile se vyprázdní hopr. Takže já potřebuju dostat tu
ten redstone signál tady k této koleji. O, tady je cobblestone. Co, co, co? Aha, ne, tady jsem to asi jenom něčím zazdíl. Jsem se lekl, že nějaký dungeon. Takže tady to nemůžu kopnout, na tom leží komparátor. Takže já potřebuji se sem dostat k této kostce dostat signál, aby se stala napájenou. Svítí to? Nesvítí, ne? Zatím je to vyplé. Takže potřebuju dostat signál někde odsud, zinvertovat to a poslat signál sem. Tak. Jak to uděláme? Teoreticky bych to mohl negovat už hned tady. To je taky možnost. Díky tomu komparátoru by to mělo jít. Takže kdybych to tady ještě zrušil, torčku bych dal sem. Tak. Tím pádem teď je zhasnuto. A jo, to se hodí, protože tím pádem můžu jít dolů. Takhle, ta torčka teďka nesvítí. Tohle je tím pádem nenapájeno. To by možná mohlo být celé. Takhle. To by mohlo být vše. Teď nevím. Asi ne. Tenhle se nestane, myslím si, napájeným tak jednoduše. Ale tohle tu být nemusí. A tím pádem ano, takhle. To je přesně ono. A já myslím, že to by mohlo být celé. To by mohlo být vše. Když teď... Ou, to jsem přehnal. Takže když teďka... Když teďka... A sem to přijde. No, já myslím, že jo. Takže to chce udělat. Vozík s bednou a mělo by být hotovo v zásadě. Teď, když ho tam dám, já ho dám ještě schválně, že ho pošlem odsud, že přijede prázdný, takže tam přijede, zajede a teď se nakládá do vozíku. Nakládáme, nakládáme. Tam jsem dal zbytečně moc věcí, uberu půlku, uberu ještě půlku, tak. A vozík by se měl rozjet, až se to vyprázdní. Blik, rozlo se a jedem, a vozík jede domů. Paráda. Perfektos. A jakmile v hopru zas něco bude, to znamená jakmile... Jo, aha. Protože teď v hopru nic není, žádný golem neumřel, takže to svítí. To znamená, když ten vozík teďka přijede zpátky, což nepřijede, protože na druhé straně ještě nemám vykládací stanici, nic tam s ním nedělám, on tam zůstane stát. Ale kdyby teď přijel zpátky prázdný a chtěl se nakládat a tady nic nebylo, tak to všechno svítí, takže on tu jenom zajede, odrazí se a zase pojede zpátky. Teprve když ho pro něco bude a tohle tím pádem zhasne, tak on sem přijede, zůstane tu stát, začne nakládat a až zase se ho prvý prázdní, tak se to rozsvítí a zase jede zpátky. Takže hotovka, automatická nakladací stanice, já si tu dám ještě to železo teda. A myslím, že teda můžu jít na druhou stranu začít. Tady to ještě zastavím zpátky. A teď můžu jít na druhou stranu a v podstatě v podobném stylu, principu, tam vytvořit nějakou vykládací stanici zase, kde se bude z toho vozíku vykládat to, co přiveze. Tak. Takže tady to máme. To šlo docela easy. Tak. Tady nic, tady něco, proto zhaslo, jasně. Cool. To si tu můžu nechat, těch mám dost, těch kraftáků. A teď se teda přesunu na druhou stranu a zkusím tam vymyslet vykládadlo. Takže vozík je tady, dojel úspěšně, to je dobře, přivezl ty věci, jasně. A teď teda to s něj budeme chtít dostat, což znamená, já ho zase ještě rozflákám, všecko to pozbírám, nepozbírám, nemám místo dokonce, fíha. Tady je to divně, tak. A stejně jo vezmu, protože tady teda bude hopr zase, který to bude z vozíku vysávat. A já potřebuju crafting table. To padne.
Jasně. Dám si ho třeba sem a vyrobím si, mám bednu obyčejnou, mám. Železo mám, takže hopr. Ne, já mám hopry, hopry mám. Hopry mám se sebou. Takže tady bude hopr. Na něm teprve budou ty koleje. Naštěstí se dají dávat koleje na hopr. A princip bude stejný. Přijede vozík a dokud v hopru budou věci, to znamená z vozíku se vykládají, tak to bude držet vozík na místě. Až se hopr vyprázdní, tak vozík může vjet. Takže opět komparátor to bude chtít. Tudíž redstone torčky, tudíž tyčky. Já si tu dám někde tu nástražnou truhlu, kterou stejně nemůžu použít a vyházím si do ní věci. Ať nemám tak plný inventář, čeho mám hodně a co nepotřebuju teď bezprostředně. Koleje, žebříky, tak třeba. A hopr, takže znova teda hopr, komparátor, ne, nejdřív potřebuji tyčky. A z tyček potom redstone torčky, které mi stačí 3, ale udělám si jich pár. Teda ne pár, ale víc než pár. Takže takhle a klik, klik, klik. Takže máme komparátor, ruditový porovnávač. Tak, teďka nesvítí, protože v opru nic není. A potřebuji udělat stejný princip, ale s tím, že se chci, jak to tu je, vozík. Jo, ono je blbé, že nejde zjišťovat plnost vozíku. Kdybych tady dal třeba komparátor, že by jako byl vedle toho vozíku, tak to nefunguje a on nezjiští, jak plná je bedna ve vozíku. Na to je třeba speciální kolej, která to umí potom vedle té koleje, kdybych tu dal jinou kolej, tu čtecí, řekněme, tak ta umí vysílat signál podle toho, jak plní ten vozík, jenomže ta kolej zase neumí ten vozík urychlovat. Takže on by tu zůstal stát, sice bych uměl změřit, jak je plný, ale už by ho neuměl nijak odeslat zase na cestu. Takže to musím takhle zprostředkovaně přes hopr. Takže když tady zjistím, že v hopru něco je, tak musím zastavit. Čili úplně stejný princip, zase negace a tak dále. Akorát, že jinak teďka prostorově uspořádaná. No, takže řekněme, že bychom tu dali zase kostku, která byla napájená z toho komparátoru. K tomu zase redstone torčku a já bych to udělal nějak dokola, abych začal zatáčet, protože se potřebujeme dostat ideálně zase tady z druhé strany a napájet tu kolej, i když vlastně i tohle bych mohl napájet. Aha, to by šlo, tak jo, tak nezatáčím, dáme torčku takto. A torčka, více místa, železo. Tak a ta teď nevím, jak to funguje, když bych dal tady, ne, takže to není napájené a tady jo, že tohle mi rožne. Takže takhle bych to dal a takhle, jo, to by šlo a to je celé, tak, hotovo. Teďka svítí, přijede, tohle zhasne, až se vyprázdní, tak se rožne, to by mohlo být celé, opět, easy. Asi. Takže bych tam zkusíme to. No, mohlo by to takhle fungovat. Nevidím důvod, proč ne. Takže akorát, jestli to nebude blokovat ten hopr, že vlastně on na redstone, když má redstone signál, tak nevybírá, nevysává věci, ale myslím, že se ho teď ten redstone netýká, že to bude napájet jenom tu kolej nad ním. Doufám, zkusíme. Takže, kde mám vozík? Vezmu si vozík, vezmu si bednu. Složím je dohromady. Takto. Dám ho schválně někde. Tuto. Nacpu do něj věci, které z něj... Aha, ještě ne. Ještě potřebuju, že jo, k hopru nějakou bednu, aby ten hopr se mohl vyprázdnit, protože jinak zůstane plný, když
to nemá kam z něj odcházet. To mi nedošlo, takže bednu. Zatím asi pod hopr, ten hopr byl otočený i na bok a mohl by tu bedna být tady v zemi vlastně. Ale to už je otázka potom, jak si to rozvezu. Takže já dám bednu sem. Není nástražná, že ne, to je obyčejná. Takže tak, dá se otvírat i ten hoprem, dá. Tak. Takže takhle, řekněme. A teď by to mohlo fungovat. Takže dáme tady, jo, vozík se mezi tím. Jo, to byla bedna z vozíku, jasně. Takže potřebuji bednu. Nemám dřevo, více dřeva. Hopla, bedna. Vozík s bednou. Hopla. Položíme vozík. Dám do něj, aby to netrvalo dlouho, tak pár nějakých jenom, čeho je méně, ale zase, aby to nebylo hned. A jeď vozíku. Zastavil. Zhaslo. Bedna se plní. Hop, a jede. A měl by přijet zpátky s železem, které tam na druhé straně je. Akorát, že já si myslím, že nepřijede, protože ty čanky takhle daleko nejsou aktivní, nejsou nahrané. Takže uvidíme. Já si myslím, že zpět nepřijede. On tam zůstane někde na hranici nenačtených čanků a bude čekat, až se načtou. Ale uvidíme. Což je pak další projekt, který vám ukážu příště. Totiž, jak se dá v Vanilla Minecraftu vymyslet Chunk Loader. Existuje způsob, jak zařídit, aby chunky, které jsou i dále, než by bylo, než by to odpovídalo programu, tak aby byly načtené. Počkáme, ale myslím si, že nepřijde. Takže jo, takže vykládací stanice úspěšně vyložila, co bylo potřeba. Tady to můžu tak zase trošku pozakrývat. Když nemoc, tady bych přerušil tu hranu, tady nemůžu dát kostku. A tady si vykopnu železo zatím. Fíha, pěkné ložisko, je ho tam víc. Tak. No a vozík nikde. Takže zůstal stát. A bude třeba vymyslet chunky. Chunk loading. OK. Já se mu teď vydám naproti, tím pádem budou se přede mnou, jak půjdu, tak se přede mnou budou nahrávat chunky. Tím pádem on se rozjede a nakonec ho potkám v protisměru. A v ideálním případě stihnu nějak uskočit, ale to se uvidí. Rychle se vrátit tady do těch výklenků, které jsou tu kvůli těm redstone torčkám. A nechat ho projet, aby jsme si zkusili celou tu automatiku bez mého zásahu, že pojede tam i zpět vlastně sám. Zatím nejede. Když se přiblížím dostatečně blízko, abych ten chunk vlastně nahrál, ten koncový už jede asi, že? Kdo ví. Vlak se blíží, nebo zůstane stát, no, taky někde potom na přelomu. Zatím ne. Kde seš? Už jede, stihnu to. Nejede, jede zpátky, výborně. Tak, takže ani ne moc, no, kousek to chce naloudovat, ale hold, takhle to funguje, takže ukáž. On stejně se vyloží asi, takže to uvidíme v bedně, co přivezl, ale tam bylo nějaké železo, jsem tam dával, pokud si dobře vzpomínám. Problém je, že na ten chunk loader je třeba hodně železa, protože to se dělá pomocí hopru. Tak, přijel, zastavil, teď ho to vykládá. Jo, jede z něho. Železo se vykládá, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, blik a jede. Tak, takže super. Takže mám kyvadlovou dopravu železa z vesnice, tam a zpět, akorát, že musím dořešit problém s loadováním chunků. Pokud jste zmatení, co jsou chunky a tak dále,
podívejte se na starší díly, myslím, že ten díl má v názvu něco o Chang, a tam to vysvětlují, jak to s Chunky funguje. Takže příští projekt pravděpodobně Chunk Loader. Vymyslíme to tak, aby ty Chunky zůstaly nahrané a tím pádem ten vozík mohl jezdit, i když tam nejsem já zrovna u toho. Takže tak, nakládka, vykládka, dnešní díl, hotovo. Mějte se.